kami. 반갑습니다. 이런 나눌 수 있는 시간을 주신 걸 하나님께 감사드립니다. Děkuji Bohu za to, že můžu s váma sdílet. 하나님께서는 우리를 많은 여러 가지로 시험을 하시고 연단을 주시죠. 우리를 믿음에 성장시키기 위해서. Bůh nás jako to působí nám různé zkoušky, těžkosti, aby jsme my byli vytrénováni. 우리가 이제 신앙생활 88년부터 우리가 예수를 믿기 시작했습니다. My jsme oba uvěřili v roce 1988. 거의 비슷하게 남편이랑 같이 교회를 다녔지만 그 훈련 그 방법은 하나님이 각 개인적으로 다르게 하셨습니다. Právě skoro stejně jsme začali chodit, ale ta boží zkouška byla každý jinak. 하나님은 저에게 특별히 어떤 훈련을 많이 시키셨냐면 재정에 관한 훈련을 많이 시키셨습니다. Právě obzvlášť Bůh mě hodně trénoval o finance. 그러니까 교회를 다니기 전에 저는 어떤 성격이냐면 돈을 모으는 성격이었어요. Než jsem uvěřila Ježíše, já jsem byla taková vždycky jako peníze jako uspořila, neutratila. 우리 세상 속에서는 모아야 부자가 되는 거잖아요. Právě ve světě jako ty peníze neutratíš, necháváš pořád, jako shromadíš, ne, tam může být bohatý. 그래서 나는 부자가 되기 위해서 모으기 시작한 겁니다. Já jsem chtěla být bohatá, proto peníze vždycky jako nastřádávám. 남편이 월급 봉투를 가져다 오면 50%를 저금했습니다. Když manžel přinesl mi plat, z toho 50% jsem uspořila. 그 50%를 살려면은 굉장히 아껴야 살 수 있는 액수였어요. Právě zbytek ten 50%, aby jsme přežili, to bylo malá částka. 그러나 그 통장에 돈이 늘어나는 그 재미에 진짜 부족한 줄 모르고 살았던 것입니다. Protože já jsem měla z toho radost, jak na účtu roste ty peníze, proto ani jsem nevnímala ty nedostatky. 어떨 때는 이제 결혼하고 집들이를 하면 친구들이 오기 때문에 돈이 모자라요. Když je po svatbě, když my zveme kamarádi a připravíme jídlo, někdy to nestačilo tyto peníze připravit. 그럴 때는 친정 엄마가 가서 돈을 풉니다. A když nemám dostatek peníze, jsem šla své mámě, si půjčila od ní. 빌리면서까지 많이 차리진 않죠. 적당히 차립니다. Jako jsem si půjčila peníze, připravila jsem jídlo, samozřejmě nepřipravila jsem hodně, ale prostě akorát. 그리고 남편이 보너스 타면 그때 엄마한테 갚습니다. Když manžel dostal bonus, tak z toho bonusu jsem vrátila mámě ty peníze. 그런 식으로 돈을 모으는 재미에 살았던 사람입니다. Právě já jsem měla to z toho, mě to bavilo mi to, jak naučit ty peníze rostou. 돈이 어느 정도 좀 모을 때 우리 남편이 사업을 시작했어요. Peníze už docela dost bylo uspořeno a můj manžel začal podnikat. 저는 사업하는 게 너무 싫었습니다. Já jsem nechtěla, aby podnikal. 잘 살 수도 있지만 망할 수도 있기 때문에 그게 두려웠기 때문에. Právě skrze ta podnikání někdy může se podařit, taky zároveň může zkrachovat. Já jsem se bála o tom. 그러나 결국은 친구들 셋이서 동업을 하기 시작했습니다. Ale přesto se svými kamarádama tři začali podnikat. 그래서 그때는 최소한의 돈을 저한테 생활비로 주었습니다. A v té době on prostě nejméně mi přinášel ty peníze na živobytí. 그때쯤 우리가 교회를 다니기 시작했어요. V té době jsme začali chodit do církve. 교회 다닌 지 한 3-4달 지났을 때 남편이 11조를 하자고 얘기를 했습니다. Tak za 3 měsíce, od kdy jsme začali chodit, za 3 měsíce manžel mi říkal, aby jsme dávali desátky. 당신 미쳤어? Jsi se zbláznil? 안 돼. Nejde. 11조를 내면 난 살 수가 없어. Když budeme dávat desátky, já to nezvládnu. 나는 우리 남편이 홍제들하고 11조를 하자고 그러는 줄 알았어. Já jsem myslela, že on chce být jako takový frajer, ne? Proto chce dát desátky. 왜? 전과 그 친구들은 다 11조를 하니까. Protože jeho kamarádi, kteří ho evangelizovali, oni dávali desátky. 그러니까 이제 남편의 그 자존심으로 남자들의 자존심으로 11조 한다는 거를 저는 생각했어요. Právě kvůli tomu hrdosti, on je jako muž, ne?
Kemudian dulu saya misalnya je dapat desatki. 단호하게 노했습니다. Samozřejmě já jsem řekla, že ne. 그렇지만 그 다음 날에 그래도 그게 양심에 걸렸는지 믿음이 좋은 친구한테 전화를 했습니다. A právě druhý den, jako svědomí trochu vyčítalo, já jsem zavolala své kamarádce, která už žije duchovně. 우리 친구한테 물어보기를 우리 남편이 폼 잡느라고 11절 하자고 그러는데 너 생각은 어떡하냐고 어떻냐고 물어봤어요. Já jsem se jí ptala, hele, můj manžel chce být jako frajer, proto chce dávat desatky, co myslíš o tom? 친구가 대답하기를 폼 잡기 위해서 11조 내는 사람은 없다 그랬어요. Ona mi říkala, nikdo, žádný člověk nedává desátky, aby byl jako frajer. 그래서 나보고 하나님께 기도를 하라는 거예요. Ona mi říkala, zkus se modlit, 11조 할 수 있는 마음을 달라고. aby Bůh tě dal do srdce, aby si taky mohla dávat desátky. 그 전화를 끊었습니다. Jsem položila telefon. 제가 기도를 했을까요? 안 Co 했을까요? myslíte, že já jsem se modlila nebo se nemodlila? 했을 것 같습니까? Myslíte, že jsem se modlila? 기도를 하면 하나님이 내라 그럴 것 같은 생각이 드는 거예요. Právě, když budu se modlit, já jsem, že Bůh mi řekne, že aby jsem dávala desátky. 그래서 기도 안 했습니다. Proto já jsem se nemodlila. 내면 큰일 나거든요. Když dávám, to bude konec. 그래서 몇 달이 흘렀습니다. Uplynulo několik měsíc. 근데 어느 날 남편이 다시 한번 좀 강한 소리로 11조를 해야 되겠다고 얘기하더라고요. A znovu manžel mi jak takový jako přísně řekl, musíme dávat desátky. 그때는 제가 좀 이렇게 누그러졌었어요. V té době už jsem takové sklinila. 이런 생각이 들었습니다. 교회다 11조를 내면 그러니까 교회 다니기 전에 교회다 내면은 좋은 일에 그 돈을 쓰겠거니 그래 그럼 내가 11조를 한번 해볼까 이런 생각이 들었습니다. Právě když dávám desátky do církve a právě církev bude dělat dobré věci, tak bych jsem mohla dávat. Takhle jsem začala přemýšlet. 그러나 그 당시는 너무나 최소한 생활비를 줬기 때문에 내 손으로는 11조를 못 낼 것 같았어요. Právě v té době on mi dával jako takové hodně málo, a živobytí dává, jako vypadá, že nemůžu dávat z toho desátky. 그래서 남편 보고 11조를 떼고 날 달라고 그랬습니다. Proto já jsem řekla manželovi, aby on z toho peníze oddělil desátky, aby zbytek mi dával. 난 그럼 그 돈이 내 월급이려니 생각하고 살아야지 생각했기 때문이죠. Protože já jsem takhle myslel, že ten, co manžel mi dává, jako pro mě jako plat, z toho můžu žít. 그래서 진짜 그 다음부터는 그 11조를 뗀 그 돈으로 생활하기 시작했어요. Právě co manžel oddělil desátky, Cíl co mi dává, jasný, z toho jsem žil, už uplynulo 2 roky. 1년이 지나고 보니 진짜 멀쩡히 제가 잘 살고 있더라고요. Rok uplynulo, já jsem myslel, že nepřežiju, ale jsem si řekl, přehledla jsem to, přežila jsem to. 저 당연히 너무너무 힘들 줄 알았는데 Já jsem myslela tako se, jako samozřejmost, když budu dávat desátky, budu to 이전과 hodně těžké. 같이 멀쩡히 잘 살고 있는 거를 깨달았어요. Ale já jsem si uvědomila, jako žiju normálně, dobře jako předtím. 그래서 그때 깨달았습니다. 진짜 하나님이 돈의 주인이시구나를 깨닫기 시작했어요. Právě v té době jsem začala jako pochopit, Bůh je pánem tyto peníze. 첫 번째 시험은 통과한 거죠. To znamená, první zkouška jsem už prošla. 그리고 몇 달이 흘렀어요. Uplynulo několik měsíc. 교회에서 이제 건축 헌금을 하게 됐습니다. Ve sboru začali dávat jako finance pro budovu. 외부 강사님이 오셔서 3일 동안 6번의 집회를 하기 시작했어요. Tam byl pozván jako pastor do sboru, tak 3 dní jako měl jako evangelizace, konference. 아침저녁으로 말씀을 듣는데 너무나 은혜가 됐습니다. Právě jsem chodila tam ráno i večer, právě ty slovo velmi mi to dotklo. 그런데 그 목사님이 하시는 말씀이 이 교회를 위해서 건축을 해야 되는데 여러분들의 가진 재산의 11조를 내라는 선포를 하시는 겁니다. Právě ten pastor řekl, ne, ale tady ta církev potřebuje budovu, abyste mohli dávat desátky ze svých majetků. 전 너무나 놀랐어요. Já jsem byla šokovaná. 저 목사 미쳤구나. Ten pastor se zbláznil. 우리 이제 구역 식구들이 시험 들까봐 걱정이 됐습니다. Já jsem měla trochu starosti naše skupinka, ne, aby oni z toho neměli těžkosti. 아니 저 목사 왜 저래? Já jsem říkala, co dělá ten pastor?
큰일 날 사람이다. To je nebezpečný. 그래도 말씀의 은하가 되니까 계속 집회를 참석했어요. Ale přesto to slovo mi to hodně dotklo a jsem pořád šla na to. 그 당시서 우리는 조그만 집이 있었습니다. V té době jsme měli malinký dům. 그래서 제가 머릿속으로 계산을 하기 시작했어요. Jsem začala už v hlavě jako počítat. Jsem začala 그 počítat. 집에 11조를 낸다 했으니까 너무나 큰 액수였습니다. Z toho, co máme ten dům, z toho dávat desátky. To byla velká částka. 머리를 흔들었습니다. Já jsem říkala, že 내 마음에 새겨질까봐 잊어버리려고 머리를 aby 흔들었어요. nebylo, jako nepadlo do srdce, aby moje srdce to nepřijalo, jsem se snažila zapomenout na to. 저게 빨려들을까봐 정신을 바짝 차렸습니다. Aby jsem jako, aby moje mysl, aby nebylo, to nepřijalo to, jsem se snažila se probrat z toho. 그런데 한 번, 두 번, 세 번, 네 번, 다섯 번 듣고 나니까 어느 마음속에 저거를 해야 되겠다는 생각이 막 불일듯이 올라오는 거예요. Právě zpětkrát jsem zúčastnila na shromáždění, jak jsem chodila na to konferenci. Moje srdce začalo hořet, musím to udělat. 그래서 막 이게 올라올까봐 막 잠재웠어요. Ale srdce se opravdu jako začalo jako projevovat, že to mám, jsem snažila se utlačit. 감정에 쏟지 말자. Nesmím oklamat z toho pocitu. 정신 바짝 차리자. Musím se probrat. 저 목사님 말에 넘어가면 안 된다. Nemůžu jeho ukázání jako být oklamaná. 근데 마지막 시간에 Poslední čas. 목사님이 이제 지금 내라는 것이 아니다. Pastor řekl, nejde, abyste dávali teď. 저 성도들은 헌금하라고 그러면 성도들은 지금 돈이 없어요. 뭐 1년 후에 돈이 될 거예요. 뭐 3년 후에 돈이 될 거예요. 이렇게 얘기한다는 거예요. No právě, když ve sboru mluví o to, aby dávali ty svědky, oni říkají, teď já nemám peníze za rok, nebo za 2 roky, za 3 roky můžu dávat. Takhle to většinou říkají. 여러분은 지금 마음의 결단을 하라는 거예요. On říká, ne teď, abyste dávali, abyste ve svém srdci dělali rozhodnutí. 마음의 결단만 하면 하나님이 내게 그 환경을 만들어 주신다는 거예요. Právě když ve svém srdci děláte rozhodnutí, už Bůh začíná pomáhat, umožnit ty situace, okolnosti, abyste mohli dávat. 그렇지만 나는 만약 결단을 하면 그 집을 팔아야만 낼 수 있는 거였거든요. Právě kdyby jsem si rozhodl ve svém srdci, jsem mohla dávat ty desátky tehdy, když prodám tento dům. 그 목사님 말을 믿을 수가 없어요. Jsem nemohla uvěřit jeho to slovo. 그런데도 한쪽에서는 내고 싶은 그 막 기쁨이 막 솟는 거예요. Ale jednou z srdci přichází taková radost, že z toho dávání. 그 마지막 날, 마지막 집회 봉투에다가 자기의 그 마음을 액수를 먼저 써서 헌금함에 넣으라고 선포가 됐습니다. Právě poslední večer on řekl, že aby každý vzali obálku, ve svém srdci podle své rozhodnutí, aby to napsali, dávali do své krabici. 저는 이 마음의 갈등 속에서 이걸 감정에 내가 쏟는 것이 아닌가, 내가 내는 것인가 막 싸움이 있었지만 결국은 내가 낸다고 생각하니까 너무너무 기쁨이 솟는 거였어요. Právě já jsem měla takové jako svoje konflikt, jestli teď jsem oklamaná svoji pocitu, nebo to správně. To zápasila jsem, ale přesto já jsem, když se rozhodla dát, ze mě nitro přicházela obrovská radost. 남편한테 상의도 없이 봉투에다가 액수를 쫙 썼습니다. Ale jsem se nedomluvila s manželem, já jsem ty obálce napsala tu částku. 왜냐하면 남편이 나보다 믿음이 높았기 때문에 뭐 그 남편이 어떻게 얘기할 거는 걱정하지 않았어요. Protože jeho víra byla ještě mnohem silnější, proto aby jsem neměla obavy na jeho názory, proto jsem napsala tu částku. 그래서 큰 액수를 진짜 지금도 그렇게 하라면 낼 수 없는 액수를 써서 냈습니다. Právě to byla velká částka. Ani teď, když jsem nemohla dávat tu částku, tak jsem to napsala tam. 그리고 기회가 돼서 저 집이 팔리면 그때 하나님께 드려야 되겠다라고 생각했습니다. Proto jsem řekla, když přijde příležitost prodat tento dům, když prodáme, z toho budu dát. Tak jsem 제가 그 작정을 하고 나서 얼마나 기뻤는지 모릅니다. Když jsem si rozhodla toto, že budu dát, opravdu ve mně byla velká radost. 왜 기뻤냐면 얼마 전까지 11조를 절대로 안 낸다고 하는 사람이 너무나 그보다 몇 배
몇천 배, 몇배 헌금을 하나님께 헌신했다는 것이 내가 나를 볼 때 너무 놀랐던 거죠. Prawie predtým, že říkala jsem, nebudu dávat desátky, ale jak jsem začala dávat desátky, ale teďko několiknásobek částku, že budu dávat. Je osoba, která nechtěla dávat desátky a teďko se rozhodla, to velkou částku budu dávat. To z toho mi přišlo hodně velká radost. 그리고 일주일 후에 남편이랑 얘기를 하기 시작했습니다. Za týden jsem začala mluvit s manželem. 남편이 먼저 물었습니다. 이번에 작정했는데 우리 한 1,000만 원은 해야 되지 않겠느냐고 물어봤습니다. Manžel říkal, teďko jsme se rozhodli, co myslíš, aspoň to 200 000, kdyby jsme to dali. 그래서 제가 그때 대답했죠. To jsem se 1,000만 odpovědala. 원이 아니고 3,000만 원을 하나님께 약속했다고 얘기했습니다. Ona říká, ne 200 000, ale já jsem se rozhodla 600 000. 당신 미쳤어? On mi říká, jsi zbláznila. 이렇게 남편이 이렇게 할 줄 알았어요. A já jsem si myslela, on mi to řekne, takže jsi zbláznila. 그런데 그렇지 않고 A on to neřekl. 너무나 잘했다고. On říkal, on velmi dobře si udělala. 박수를 쳤습니다. On mi tleskal. 하나님이 하실 거라고. A Bůh to udělal. 저는 그러면서 그 마음 가운데 그래 저 집이 팔리면 저는 진짜 하나님께 드릴 각오로 사실을 한 것입니다. Právě já jsem opravdu se rozhodla, když prodáme ten dům, že to dáme. 그리고 얼마 안 있어 남편은 신학교를 갔습니다. Potom za nějakou dobu on šel do biblické školy. 그러니까 그게 보통 약속이 3년에서 5년 동안 갖는 거였거든요. Právě co jsme slibili, tak během 3 a 5 let, že to splácíme. 그러나 남편이 최소한의 돈을 가져왔기 때문에 그 지났는데도 500만 원을 하나님께 갚았지요. Právě manžel mi přinesl tak málo jako živobytí a z toho asi možná 100 000 už jsme to dali. 그런데 어떤 일이 일어났냐면 우리 목사님이 이제 신학교를 가서 졸업을 하고 선교사로 헌신하게 됐습니다. Právě potom můj manžel studoval tu biblickou školu, on odevzdal svůj život jako misionáře. 그러니까 우리는 이제 홍콩으로 떠나게 됐어요. Tak teď jsme měli do Hongkongu. 우리가 집은 팔려고 하는 집은 하나 있지만 우리가 또 조그만 집에서 살고 있었거든요. 다른 집에서. Právě jsme měli ten dům, který jsme chtěli prodat, ale ještě jsme měli jiný byt, menší takový byt, kde jsme bydleli. 그리고 어차피 우리는 떠나면 이 집에 돈이 있는 거예요. Když odejdeme, prostě tam je peníze nepořád ten dům. 결국은 우리가 선교사를 떠나면서 그 하나님께 약정한 그 액수를 다 낼 수 있었습니다. Právě jak jsme šli jako misionáře, co jsme jako Bohu dali slib a my jsme mohli dát tu částku. 그러니까 저는 집을 팔아야만 낼 거로 생각했는데 Já jsem myslela, že když je prodám ten dům, tehdy můžu dát. 하나님은 우리가 선교사를 떠날 걸 미리 아시고 A Bůh už tu věděl, že my jdeme jako na misionáře. 제 마음 가운데 막 소원을 헌금을 낼 수 있는 소원을 주신 거죠. Že proto Bůh vložil do mé srdce tu touhu. 저는 안 내려고 발버둥 쳤지만 Já jsem se snažila, že to nedát. 결국 성령님께서 제 마음을 움직여 주셔서 결단하게 만들고 Právě Duch Svatý dotkl moje srdce a díky tu, jak mi dotkl, tak jsem mohla rozhodnout to dát. 그 집을 팔지 않고 하나님께 다 드리고 떠날 수 있게 만들어 놓으셨어요. Právě jsme neprodali ten dům a zároveň jsme mohli tu částku dát. 너무너무 저는 놀랐습니다. Já jsem byla úplně překvapena z toho. 너무너무 기뻤습니다. Jsem měla velkou radost. 그리고 우리는 홍콩으로 떠났습니다. Pak jsme šli do Hongkongu. 그런데 그렇게 하나님께 헌신을 했으면 홍콩에서 멋진 일이 벌어져야 되는데 Když jsme takto Bohu jako devzdali všechno, tak když jdeme do Hongkongu, jak naše očekávání, tam musí se dít jako úžasné věci. 그때 우리 딸이 6학년을 졸업하고 이제 중학교 1학년 갔는데 Právě vtedy moje dcera byla jako už nastoupila do 7. třídy. 현지어가 되지 않으면 현지 학교에 들어갈 수가 없었습니다. Když člověk říct neumí, tam ty řeči nemůže do školy. 그럼 국제학교를 다녀야 되는데 국제학교는 너무나 수업료가 비싸서 들어갈 수가 없었습니다.
Ale když nemůže jako Hongkongu ty místní školy, když nemůžou jít a potom musí jít do školy, mezinárodní školy, ale mezinárodní škola platí hodně. 그런데 6개월 전부터 우리 목사님이 그 자녀의 학교를 위해서 기도를 시작해서 기도의 응답을 받고 홈스쿨이라는 학교를 가게 되었어요. Právě 6 měsíc, když jsme šli tam, manžel se modlil za děti a školu a potom jsme tam našli školu, domácí škola. 서양 선교사님들이 자기 집에서 각자 공부할 수 있는 그 교재 가지고 한 집에 모여서 같이 공부하는 학교였어요. Právě misionáři v domě založili tu školu, oni měli tyto materiály, doma učili děti. 한국에서는 그런 학교를 한 번도 들어보지 않은 Právě v 상태였어요. Koreji jsem vůbec neslyšela, že existuje taková 그건 škola, 학교가 아니었어요. protože to není uznaná škola u nás. 홍콩에 공항 도착하자마자 학교를 가보았습니다. A jak jsme přiletěli do Hongkongu letiště, hned jsme šli do té školy. 유치원부터 고3까지 전교생이 15명 정도 됐어요. Takže od té školky až do střední školy, tak byli děti, byli 15 dětí. 선생님이 없습니다. Nebyli učitelé. 각자 자기가 공부하는 겁니다. Každý osobně, oni si prostě 그리고 učili. 교장 선생님이 한 분 계셨어요. Tam byli jenom ředitelé. 모르는 애가 손을 들면 교장 선생님이 가서 보고 개인적으로 걔한테 가르쳐주는 체제였습니다. Právě jako dítě, když se učí se sám, když nerozumí, zvedne ruce a potom ředitel přijde a vysvětlí. 제가 볼 때는 그건 학교가 아니었기 때문에 저는 너무나 슬펐습니다. Když já jsem si zvala do toho, to nemůže být škola, proto jsem byla velmi smutná. 난 우리 딸을 저기 보낼 수 없다. Já jsem řekla, že moje dceru nemůžu dát do té školy. 또 남편을 잔소리하기 시작했습니다. Jsem začala se stěžovat manželu. 나는 한국에 있는 집을 팔아서 정상적인 학교를 보내겠다라고 얘기를 했습니다. Já jsem řekla, já prodám Koreji ten dům, já ji pošlu do normální školy. 목사님은 당신 하고 싶은 대로 하라고 자기는 중국으로 떠났습니다. A on řekl, tak dělej, jak ty to chceš, a on šel do Číny. 그런데 사실은 우리는 홍콩에 있는 집을 팔 수가 없지요. A my jsme v Hongkongu, tak jsme nemohli prodat ten dům. 당연히 집을 팔아서 애를 학교를 보내야 되는 건데 Samozřejmě měli jsme prodat ten dům a dítě poslat do školy. 진짜 그때 하나님께 저는 너무 많이 시험에 들었습니다. V té době jsem byla Bohu hodně zklamána. 그 건축원금 낸 돈이 만약 내가 지금 있다면 그 돈으로 충분히 고3까지 가르칠 수 있는 돈인데 Právě za budování, co jsem dala ty dary, ta částka právě úplně stačí, aby to dítě mohlo chodit do normální školy. 나는 하나님께 헌신해서 그 돈을 다 냈는데 내 애는 돈이 없어서 학교를 못 보내는 거예요. Já jsem dala Bohu tyto peníze, ale a moje dítě nemá peníze, proto nemůže jít do školy. 그때 가장 슬펐습니다. V té době jsem prožila, že od nějakou zklamám. 누구랑 상의할 수도 없었어요. A jsem neměla nikoho, s kým si jako domluvit. 양쪽 집안이 다 믿지 않는 집안이기 때문에 상의도 할 수 없었습니다. Protože obě naše rodiny nebyly věřící, proto jsem nemohla s nimi nějak si domluvit. 내가 사치 부리자는 것도 아니고 No nebylo to, že já chci 자녀를 학교 보내겠다는데 že jenom chtěla dítě poslat do školy. 어떻게 그 돈이 풀리지 않는가? Jak to, že nejsou finance? 이거를 어떻게 해석해야 되는지 정말 몰랐습니다. Já jsem opravdu v tom nevěděla, jak tomu mám rozumět. 그리고 남편은 가장 좋은 학교라 그러면서 자기는 중국으로 떠났습니다. Manžel mi řekl, že to je nejlepší škola. On mi řekl, že to je nejlepší škola a on šel do Číny. 그때부터 저는 기도하기 시작했어요. Od té doby jsem si začala modlit. 하나님, 나는 보낼 수 없습니다. Pane, já nemůžu jít dát do té školy. 이건 학교가 아닙니다. To není škola. 어떻게 이런 데를 자녀를 학교를 보냅니까? Pane, jak můžu poslat svoje dítě do takové školy? 그리고 며칠을 기도하는데 Několik dní jsem se modlila. 어느 날 하나님께서 그 학교의 장점을 보여주시기 시작했어요. Najednou Bůh mi ukázal výhody, jako dobrou stranu v té škole. 첫째 장점은 První výhoda, 너무나 싸다는 겁니다. že hodně levný. 우리 형편으로는 충분히 보낼 수 있는 학교예요. Právě naše situace je to dostatečně můžeme poslat. 자녀들이 다 선교사 자녀였어요. Děti byly všichni misionářové děti. 그리고 한국에는 우리 딸 하나였습니다. A v Korejci byla jenom jedna naše dcera. 그럼 언어 공부하기에 가장 적합한 분위기였어요. Právě ta okolnost bylo nejlepší, aby ona se naučila řeči. 우리 집에서 걸어서 3분이면 갑니다. Kde jsme bydleli, tak pěšky 3 minuty. 그리고 자기 1학년부터 공부를 하기 때문에 스트레스를 받을 일이 없어요.
Prawie oni sami jako se uczyli, nikdo neměl stresy, nebyl stresovaný. 과목별로 자기가 잘하는 과목은 앞으로 막 갈 수 있는 거고 못하면 천천히 가는 그런 제도였습니다. Právě ty předměty, ne, které umí, oni může jako i ještě dál, a který jim to nejde, pomalu můžou. 우리 딸이 영어를 전혀 몰랐을 때라도 1학년부터 넉넉히 할 수 있는 그런 체제였어요. Právě moje dcera neuměla anglicky, ale právě od první třídy ona prostě v pohodě tam se mohla učit. 그래서 마음에 하나님께 주신 응답을 받고 그 학교를 다니게 됐습니다. Protože já jsem přijala jako boží odpověď a jsem mi dala to 5점이 12시면 수업이 끝났어요. do 12 končilo jako všechny ty předměty. 그때 우리는 목사님은 중국 갈 때 우리는 한인교회를 다녔기 때문에 많은 부모님들이 우리를 굉장히 불쌍하게 보았습니다. Tedy moje manžel jezdil do Číny, ty korejský sbor nás brali, že jsme takový chudáci, jako měli slitování na nás. 성도들도 다 놀랐습니다. 그런 학교가 있다는 거예요. Právě, že oni ve sboru taky všichni byli překvaní, že existuje taková škola. 그러나 저도 하나님이 응답으로 보낸 학교이기 때문에 전혀 그런 눈초리가 부끄럽지 않았습니다. Oni nás vzali jako se směhu dát, ale já jsem se nepřijala její ty pohled, protože já jsem přijala od Pána. 저 사람들이 몰라서 저러는 거다. A oni nevědí o tom. 우리 자녀한테는 가장 적합한 학교인 것을 저는 확신했기 때문입니다. Protože já jsem měla tu jistotu, že ta škola je přesně pro moje dítě. 그리고 1년이 지났을 때 uplynul rok. 이제 중국이 아니 무슨 때였죠? 왜 학교가 없어졌지? 홍콩이 중국을 막 아 그래. 1년 후에 홍콩이 이제 중국이 되면서 선교사들이 이제 힘들어서 다 떠나게 됐어요. Právě za rok Hongkong už patřilo do Číny. Proto ty misionáři všichni odešli. 자연히 그 학교가 없어지게 됐습니다. Právě už ta škola už 그래서 그 교장 선생님이 정상적인 국제학교에 소개시켜줘서 정상적인 학교를 다니게 됐습니다. Právě ten ředitel nás seznámil do mezinárodní školy normálně, seznámil tam, proto ona mohla už tam chodit. 참 지나고 보면 그때마다 하나님은 진짜 그 각자의 가정에 적합한 그런 환경을 인도해 주심을 정말 깨닫게 되었습니다. Právě v každém čase podle naší situace přesně jak Bůh vedl, v té době jsem jasně jsem pochopila a poznala. 그때 그 당시 1년을 거기서 학교에 다니는 것이 우리 가정에서는 가장 진짜 베스트 방법이었던 거죠. Právě v té době, jak moje dcera chodila rok do té školy, právě situace naší rodině to bylo nejlepší způsob. 그러니까 하나님이 주신 그 안에서 우리가 살아간다는 것을 배웠습니다. Právě my jsme v té době se naučili, co Bůh umožňuje a v tom žít. 네. 그러니까 하나님은 그렇게 그리고 이제 우리 딸이 세 번째는 딸이 피아노를 이제 치고 있었는데 나중에 전공을 할 계획을 갖고 있었어요. Moje dcera v té době se učila jako klavír, ona měla plán, že bude dát jako její hlavní předmětem se učit. 한국에서 손님들이 오셔서 저한테 용돈 하라고 좀 쥐어주는 분들이 가끔 있었습니다. Z Koreje občas přicházeli hosty a mě dávali nějaké jako kapesné peníze. 그 돈을 조금씩 계속 모으고 있었어요. Já jsem jako právě tyto peníze vždycky jako nás uspořila. 딸이 나중에 음악 대학을 갈 때 그때 이제 개인 레슨을 좀 받을까 싶어서 남편 모르게 모으고 있었습니다. Právě když dcera bude do univerzity jako hudební, aby se mohla i pomáhat, ani manžel to nevěděl, že jako uspořím tyto peníze. 그러던 어느 날 북경에서 선교사님이 홍콩에 말씀 전하시러 오셨습니다. A jeden den z Pekingu, jeden misionář přišel do Hongkongu a tam kázal slovo. 수요 예배 한 요 정도 모였습니다. Ve středu, tak, jako takové počtu jsme se sešli ve středu. 그 선교사님 하신 말씀이 조 목사님이 쓰신 책을 중국어로 책을 냈는데 중국어로 번역을 해야 되는데 돈이 없어서 번역을 못하고 있다고 얘기를 하셨어요. Právě ten misionář říkal, pastor Jongijo, jo, on napsal knihu,
że potrzebuje wydawać to częścinie, ale nie ma pieniędzy. 홍콩 성도님들 부자 아닙니까? 홍콩의 члени zboru nie byli bogaci. 헌금을 좀 하셔서 이것이 빨리 번역이 될 수 있도록 도와달라고 말씀하셨습니다. Prawie on požiadal o pomoc, pretože oni byli bez zboru, byli bohatí, aby mohli pomôcť, aby mohli vydávať túto knihu. 그때 성경 말씀에 예수님이 입성하실 때 제자들한테 저 마을에 가서 나귀 새끼를 데리고 오라 그럴 때 제자들이 아 남의 걸 어떻게 데리고 옵니까? 할 때 주님이 지금 쓰시겠다라는 그 말씀을 하시면서 말씀하시는 거였어요. Prawie jak Ježiš išiel do Jeruzalemu, on řekl osla, idete tam, naleznete to oslo a prineste, když se ptá, že pán to chce. Toto slovo on tam urobil. 그런데 그때 그 지금이라는 단어가 제 마음에 꽂혔어요. Prawie on řekl teď, slovo teď mi ho strašne moc dotklo srdce. 또 나한테 부담이 오기 시작했습니다. Znovu začalo mi takový, ja som prožila 그래서 bremeno. 또 흔들었어요. Říkám, že ne. 여기 또 속으면 안 된다. A ja nemôžu teď jako byť oklamaná. 넘어가지 말자. Už nenechám to. 그런데 그 지금이라는 단어에 그 말씀이 떠나질 않았어요. Prawie to slovo teď nezmizlo z mé mysli. 우리 딸은 2년 후에 쓸 돈입니다. Že tá peníze bylo uspořené za 2 roky, aby mohlo pro dceru. 예수님은 지금 입성하신다는 거예요. On říká, Ježíš teď přichází jako do Jeruzalému. 나는 우리 딸을 위해서 2년 후에 쓰려고 모아놓은 돈인데 Ja jsem to uspořila tu peníze za 2 roky, aby 하나님은 지금 쓰시겠다는 거예요. Ale tady říká, Bůh chce použít teď. 그 지금이란 단어 때문에 내가 아주 견딜 수가 없었습니다. To slovo teď, kvůli toto slovo, já jsem nemohla vydržet. 결국 금요일 날에 철야 예배 때 그 헌금을 결국은 그 성사한테 갖다 드렸습니다. Pátek večerní modlitbě jsem musela ty peníze přinést takhle místnosti. 그리고 제가 하나님께 이렇게 얘기했습니다. Potom jsem řekla Bohu tak, 하나님 저는 돈을 모으지 않겠습니다. Pane, já už nebudu uspořit ty peníze. 모으기만 하면 하나님이 가지고 가십니다. Cokoliv já uspořím a ty to vemeš. 나는 모으지 않겠습니다. Já už nebudu uspořit peníze. 내긴 냈지만 귀신같이 우리 하나님은 그 액수를 알고 계셨어요. Právě i když jsem to dala, ale Bůh přesně věděl tu částku. 선교사님은 내가 내는 걸 보고 아유 사모님이 왜 내시냐고. Ten misionář, když já jsem dávala peníze, ten misionář, vy to nedali. 사모님한테 한 소리 아니라고. Já jsem vám neřekl. 근데 나한테 들렸는데 어떻게 합니까? Ale co mám dělat, když jsem já slyšela? 이건 내가 드리는 게 아닙니다. To nedávám já. 나는 안 드리려고 그랬는데 Já jsem nechtěla dávat. 성령님이 드리라고 해서 내가 드리는 Ale 겁니다. důsledně mi říká, aby jsem to dala. 그래서 드렸어요. Proto jsem dala. 이런 식으로 하나님은 늘 헌금할 때마다 그 자리에 저를 있게 했어요. Tímto způsobem vždycky, když měl dávat nějaký dar, aby jsem byla tam. 들을 때 처음에는 항상 노를 합니다. Vždycky poprvé, když si slyšela, jsem řekla vždycky 근데 ne. 하나님은 결국은 저를 바치게 하십니다. Ale vždycky Bůh nakonec mi vedl, aby jsem to dávala. 참 이해할 수가 없었어요. Já jsem tomu nerozuměla. 우리 하나님 왜 저러실까? Já jsem říkala, proč 왜 내가 돈 있는 꼴을 못 보실까? proč Bůh nemůže vidět jenom tak, že mám peníze? 그리고 어떤 때 하나님께 이렇게 대답했습니다. 하나님 저는 주의 종이에요. Pane, já jsem služebnice. 난 평신도가 아닙니다. Já nejsem jako v církvi, jako normálně jako... 왜 내가 내야 됩니까? Proč já musím dávat? 평신도 보고 내게 하세요. Aby v církvi členi, aby oni to dávali. 그런데 사실 성경을 듣다 보면 주의 종이라고 내지 말라는 거를 들어보질 않았어요. Ale když čteme Boží slovo, tam nenalezneme, že ty jsi služebník, nedávej. 제가 할 말이 없었어요. Jsem nemohla už víc to říct. 이런 식으로 몇 번에 걸쳐서 하나님은 저에게 재정 훈련을 시키고 거기에 굴복하게 만드셨습니다. Tímto způsobem několikrát Bůh mě vedl, aby jsem poslechla a tak jsem se naučila. 그러다 보니 저도 모르게 믿음이 많이 성장했습니다. A právě díky tomu moje víra, ani jsem si neuvědomila, že moje víra jak rostla. 중국에서 나오기 전에 지금부터 한 8, 9년 전 얘기인데요. Ještě jsme byli v té době Číně před 8 nebo 우리 9 교회에서 lety. 예배를 드리는데 V našem slovu měli shromáždění. 이제 많은 은혜를 이제 받고 속으로 생각했습니다.
Sempre c'era ogni cosa solo un nostro senza c'era premissione. 지나온 걸 생각하니 하나님께서 우리 교회나 가정에 많은 복을 주셨다는 것을 이제 깨닫게 됐어요. Ja sam jako promitala, jako ti dobi, opravdu Bůh naši církve i naše rodinu, opravdu On to mocně žehná. 제일 어려울 때 건축업을 많이 하시고 V nejtěžší době, aby jsme dávali starý pro budovu. 네. 그런데 지금은 너무나 하나님께서 많은 복을 주셨는데 그렇게 하나님께 헌금할 일이 없었던 것 같은 생각이 들었어요. 헌금할 기억이 없었던 거지. I když jsem to dávala, ale jsem neměla už jako nespomněla, že jako nepamatovala takto, že jako kdyby jsem dávala nějaký dár. 그날 예배를 드리면서 제가 하나님께 이렇게 고백을 했어요. Ten den jsem jako shromáždění jsem vyznávala Bohu takto. 하나님께서 저한테 베풀으신 은혜가 너무나 큽니다. Pane, tu milost, kterou si mi dával, to je obrovské, to je moc velký. 제가 이제 돈이 생기면 1억을 하나님께 드리겠습니다. Pane, když budu mít peníze, budu dávat milion. 그리고 집에 오는 길이었습니다. Potom jsem jako byla šla domů. 저는 원래 변덕이 심해요. A já nějak často se měním. 이게 언제 바뀔지 몰라요. Nevím, kdy se změní. 남편한테 얘기했습니다. Potom jsem řekla manželovi, 여보, 나 오늘 하나님께 1억 드리기로 했어. jsem řekla, dneska já jsem se rozhodla Bohu dát milion. 당신 돈 있어? Máš peníze? 지금은 없어. Teď já nemám. 돈이 생길 때마다 드릴 거야. Kdykoliv, když bude peníze, tak dávám. 잘했어. Dobře si to udělala. 우리 목사님은 헌금만 하는 걸 좋아합니다. On má rád, jako dávat ty dáry. 그리고 집에 왔습니다. Jsme přišli domů. 그리고 한 7, 8개월이 흘렀어요. Uplynulo 7 až 8 měsíců. 그러면 잊어버렸죠. Jsem 이제. zapomněla na to. 갑자기 저희 친정엄마가 소천을 하셨어요. Moje máma zemřela. 저희 엄마가 부자입니다. Moje máma byla bohatá. 건물이 있어요. Ona měla velkou budovu. 근데 우리가 중국에 있을 때 Když jsme byli v Číně, 엄마가 그 건물에 대한 포기각서를 쓰라고 그 포기각서 쓰는 걸 쓰게 했습니다. máma ještě žila, ona říkala, hele, slib toho, že ty se vzdáš tu budovu. 저희 오빠만 셋이에요. Mám 3 bratři, 그리고 제가 혼자 딸인데 já jsem jediná jako dcera. 옛날 엄마는 아들밖에 모릅니다. Předtím ty mámy znali jenom syny. 그 중에서도 첫째 아들. Z nich nejstarší. 너무너무 서운했지만 안 쓸 수가 없었어요. Jsem byla hodně z toho zklamána, ale přesto jsem musela podepsat. 내가 예수만 안 믿었으면 Kdyby jsem nevěřila Ježíše, 엄마한테 따졌을 텐데 jsem možná i vyčítala by to. 믿음 없는 엄마 때문에 Máma, která nemá víru, 내가 따질 수가 없었습니다. a jsem nemohla jako, kvůli víru nemohla jsem 각서 vyčítat. 써서 보냈습니다. A jsem to svoje jako, že slib, že se vzdám, jsem poslala. 그러니까 친정의 돈은 나랑은 아무 상관이 없습니다. Proto, co moje rodina měli peníze, nic se netýkalo se mnou. 근데 어머님이 이제 돌아가셨어요. Potom máma umřela. 그 건물이 큰오빠께 됐습니다. Právě ta budova už dalo dědictví jako nejstaršímu bratrovi. 근데 이제 미국에 사는 셋째 오빠가 이제 한국에 왔습니다. 장례식 때문에. Třetí bratr, který bydlel v Americe, on přišel do Koreje kvůli jako pohřeb. 나를 빼놓고 자기네들끼리 얘기를 한 것 같아요. On jako oni sami něco mluvili, 3. 저를 너무나 아껴주는 셋째 오빠가 저한테 얘기를 해줬습니다. Ten třetí bratr, on měl rád hodně, on mi řekl. 큰 오빠가 5천만 원씩 주기로 했다는 거예요, 동생들한테. Ten nejstarší, že bude dávat 500,000 každému. 이 건물이 엄마였을 때는 내가 내가 대들지 못했지만 Když ta budova patřila mámě, když šla mámu, já jsem nemohla nic říct. 큰 오빠도 엄마한테 받은 건물이기 때문에 Ten bratr taky tu budovu těžil od mámy. 5천만 원 가지고 제가 떨어질 수는 없었습니다. Já jsem nemohla být spokojená z toho 500,000. 그래서 셋째 오빠한테 얘기했어요. 난 5천만 원 가지고 안 떨어진다. Třetí bratrovi jsem řekl, mně to nestačí ten 500,000. 네가 안 떨어지면 어떡하겠냐고 오빠 그래요. Když nestačí, co uděláš? 그리고 그 다음 날 됐는데 아마 셋째 오빠가 큰 오빠한테 얘기를 한 것 같아요. A
asi druiden, asi ten tretí bratr řekl nejstaršímu, 다음날 셋째 오빠가 나한테 이야기를 형이 1억씩 준다고 하더라. ale ten třetí bratr mi řekl druhý den, hele, nejstarší říká, každému dá milion. 그때도 제가 안 떨어진다고 얘기했어야 되는데 V té době taky jsem mohla říct, to nestačí. 그걸로 떨어졌습니다. Říkala jsem, že to stačí. 그런데 놀라운 거는 우리 셋째 오빠가 하는 얘기가 자기는 그 1억 안 받기로 했다는 거예요. Ale třetí bratr překvapivě řekl, já nechci ty peníze. 왜 안 받아? Proč nechceš? 나 주라고 얘기했다는 거예요. 자기 아, 몫을 언제 너 주라고 그래? 얘기했다는 거예요. On řekl nejstaršímu, co jemu patří, aby dal jí. 아니 나도 1억 받고 오빠도 1억 받고 아니 조카들도 결혼시켜야 되는데 아 괜찮다. Ty milion, to nevadí, ty máš děti, ještě oni se potřebují ženit a vdávat. 나 괜찮다고. To mě to 오빠 nevadí. A 가지라고. vem si ty, ona řekla bratrovi. 오빠도 결심을 했더라고요. A bratr už byl rozhodnut, 나 주라고. aby jí dal. 그래서 오빠 마음이 변하기 전에 고맙다고 빨리 인사했습니다. Než se změní jeho srdce, rychle řekla jsem, děkuju ti. 그래서 2억이 생긴 겁니다. Jsem to za 2 miliony. 그리고 제가 중국에 갔는데 Potom jsem šla do Číny. 몇 달 후에 우리가 이제 교회를 이제 증축하게 됐어요. Za několik měsíců jsme tu budovu jako rozšířili. 근데 우리 오빠가 나한테 얘기한 얘기를 내가 너한테 1억 주는 거 가지고 절대 헌금하지 말라고 당부를 했어요. Právě ten bratr, který mi dal svoje peníze, on řekl, přesně řekl, hele, ty peníze nepoužij na rozšíření. 너 자신을 위해 쓰라고 했어요. Použij pro sebe. 알겠다고 Jsem 했습니다. řekla, že ano, dobře. 그런데 교회가 증축을 하는데 Ale když církev teďku rozšiřuje budovu, 내가 8개월 전에 하나님께 1억을 헌신했잖아요. před 8 měsíci jsem to jako Bohu slíbila ten milion. 그 생각이 나는 겁니다. Jsem vzpomněla na to. 그 어떻게 내가 헌금을 안 합니까? Jak jsem nemohla dát to? 헌금하고도 1억이 남는데 I když dám to milion a další mi zůstává. 안 할 수가 없죠. Jsem nemohla, nemohla jsem, aby jsem nedala. 그래서 한국에 있는 큰오빠한테 연락했습니다. Potom jsem do Koreje volala nejstaršímu bratrovi. 2억을 보내라. Pošlej mi 2 miliony. 물론 헌금을 안 하고 셋째 오빠가 하지 말라고 했지만 이거는 하면 엄마도 기뻐할 것이고 모든 사람이 기뻐할 것이다. 그래서 2억을 보내라고 했습니다. Třetí bratr jasně mi řekl ten milion, aby jsem nedával do sboru, ale já jsem slíbila Bohu, já musím dát. Když ji tu budu dát, já vím, že Bůh má z toho radost. Máma, která už není, ona bude mít také radost. 그래서 1억을 하나님께 드리고 Potom ten milion jsem dala Bohu. 1억은 조그만 집을 샀습니다. Z toho milionu jsem koupila takový malinký byt. 너무나 놀랍지 않습니까? A to je úžasný, že? 하나님 너무나 놀라운 하나님. Právě náš Bůh je takový úžasný Bůh. 진짜 옛날에 그 목사님이 얘기한 것처럼 여러분은 결단만 하시면 하나님이 하신다고 했던 말이 정말 맞는 말이었어요. Jak pastor řekl, když se rozhodnete, ostatní věci opravdu Bůh to učiní. 이런 하나님 Protože takový je náš Bůh. 너무너무 감사합니다. To opravdu jsem vděčná za to. 그래서 여러분들이 이번에 배운 것처럼 항아리 5항아리를 저도 들었죠. Jak jste tento čas se učili, já jsem taky slyšela o tom. 제1 항아리는 11조 항아리, První na 20. 제2 항아리는 그건 무슨 항아리더라? 그거 헌금 항아리. Druhý na 2 je jako dar, jako příspěvky dar. 그러니까 11조 말고도 우리는 스스로 헌금을 하게 되죠. Nejenom dáváme desátky, ale my to často taky dáváme i dary. Jak děkování. 또 어려운 사람 만나면 또 구제헌금도 하고 Když se setkávám, vidíme nějaké jako 감사헌금도 že 하고 jako pro 성경헌금도 pomoc, 하고 jako za misie, my dáváme tyto 그 dary. 헌금은 둘째 항아리일 겁니다. Právě to patří to druhý jako nádoby. 저는 이 강의를 오래전에 들었지만 바로 실천 안 했어요. Toto 못했어요. vyučování jsem už dávno slyšela, ale nemohla jsem hned to učinit.
몇 년 지나고 강의를 들을 때마다 하나씩 깨달을 때마다 이제 실천하게 됐죠. Už jako potom několik let, kdykoliv jsem poslouchala tuto vyučování, už začala jsem po jednom aplikovat. 이렇게 실천한 거는 반년 전부터 겁니다. Jak jsem takhle úplně všechno začala aplikovat, že to je před půl roku. 수입이 생기면 바로 11조 봉투에 계산해서 넣습니다. Když jsem dostala nějaký příjem, hned jsem rozdělila desátky. 두 번째 봉투에도 집어넣습니다. A druhý částky zase jsem tak oddělila. 세 번째 이거는 구분하지 않습니다. Třetí věci já neoddělím. 이거를 구분해 놓으니까 얼마나 마음이 편한지 몰라요. Právě ten první, druhý, když jsem oddělila, opravdu srdce jsem prožila takový klid a pokoj. 11조는 무조건 하나님 거고 Desátky prostě to patří 그 Bohu. 교회다 갖다 내는 거고 Že dávat do církvi. 또한 이 봉투는 To další obálka a ty dá. 그 11조는 어차피 내가 이제 써야 될 돈이에요. Toto prostě já to musím použít. 쓸 데가 없으면 여기 쌓이는 돈입니다. Právě když jako nepoužívám, jenom ono zůstává a 이렇게 섬겨져 올 때 거기서 가져올 수 있습니다. právě když jdu na misie, z toho druhé obálce, z toho můžu vzít. 또 구제할 일이 있으면 그 돈에서 씁니다. Právě když potřebuje někoho pomoct, z toho peníze, z toho obálky vydám a pomáhám. 어차피 이 돈은 써야 될 돈이기 때문에 감동이 되는 데는 무조건 쓰게 됩니다. Právě ta druhá obálka prostě to musí být použitý. Proto kdykoliv co jak mu být, to 그래서 마음이 používám. 너무 갈등 없이 사용할 수 있게 됐죠. Proto ve srdce není žádný jako takový konflikt. 그래서 이거를 자녀들한테도 계속 얘기를 합니다, 목사님이. Proto manžel vždycky opravdu on pořád říká dětem. 우리 아들도 그렇게 지키고 있습니다. Můj syn taky toto zachovává. 그러면 우리가 이렇게 선교지를 떠나면 Když my jdeme takhle na misie, 아들이 그 두 번째 헛머리에서 돈을 꺼내서 우리한테 헌금을 합니다. ten syn z toho druhé nádoby z toho vyndá a nám dává. 얼마나 감사한지 모릅니다. Opravdu jsem za to moc vděčná. 우리 아들이 지금 31살인데 Je moje 31 let. 3년 전에 여자친구를 이제 우리를 소개시킨다고 데리러 왔어요. Před 3 roky on přivezl svoji přítelkyně, chce se známit s námi. 함께 저녁을 먹고 차를 마시면서 Společně večeřili a pili čaj. 저는 그 여친한테 11조를 하느냐고 물었습니다. Já jsem se ptala jeho přítelkyně, jestli dává desátky. 그랬더니 그 친구가 자기는 매달 갈등할까봐 자동이체를 교회에 내도록 자동이체했다는 거예요. Právě aby neměla konflikt kvůli jako desátky, právě ona udělala z účtu jako automaticky, aby šlo do svého. 너무 좋은 생각이다. Takže to je velmi dobrý nápad. 그때 통과했습니다. Prošlo první to, ona 무조건 결혼해라. ona už prošla jako. 1년 후에 한다는 거를 že může 빨리 밀었어요. vemte si, oni říkali ne, jako za 2 roky chceme, ona říkala ne, 2 roky to je moc dlouho, rychle. 저는 그러니까 우리도 이 진짜 11조가 믿음이 없으면 사실 너무 힘들거든요. 너무 힘들게 실천했기 때문에 그 마음을 압니다. Právě člověk, když nemá víru, nemůže dávat desátky. Proto vím o to, jak je to pro osobně, pro mě tak, jak to bylo těžké. 그 11조를 내고 그 안에서 살아야 되려면 검소하게 살 수밖에 없어요. Právě když dává desátky a soč vyjde z toho, aby žil, člověk musí být skromný. 그래 하나님이 지나고 보면 진짜 그런 저를 테스트를 통해서 우리가 꼭 필요할 때 하나님이 물질적으로 열어주는 거를 너무 많이 경험했어요. Právě skrze tyto zkoušky, co jsme procházeli, mohli jsme vidět, že kdykoliv, když jsme něco potřebovali, financie, vždycky Bůh jako dává a naplní. 저는 하나님께 이런 하소연을 많이 했어요. 하나님, 나 한국에 집이 있습니다. 그런데 왜 이렇게 어렵게 살게 합니까? Já jsem vždycky Bohu takhle jsem říkal, Pane, my máme Koreje svůj dům, proč tady musíme žít tak těžké? 왜 이렇게 힘이 듭니까? Proč musíme tak těžké žít? 우리 딸이 고등학교 다닐 때 저한테 어느 날 이렇게 물었습니다. Moje dcera, když chodila do střední školy, ona se ptala takto. 엄마, 예수를 믿으면 복을 많이 받는다는데 왜 이렇게 힘들게 사냐는 거예요. Ona říká, mami, když věří Ježíše, žijou požehnaný život, proč my máme tak těžké? 용돈을 너무 내가 안 주니까
딸은 힘든 거였죠. Protože já si ji moc nedávala kapesně. Pro ní bylo těžké. 고등학교 때 굉장히 힘들게 아르바이트 하면서 공부했습니다. Když chodila do střední, ona dělala brigádu. Ona měla brigádu. 그렇지만 결국은 그 가만히 생각하면 나는 그때 너무 하나님 은혜 너무 기쁜데 딸이 왜 저렇게 얘기를 할까? 저는 그게 의아했어요. Právě vtedy já jsem opravdu byla plný milost Boží, z toho jsem byla opravdu měla radost. Říkala, proč ona takto prožívá těžké? 나는 이렇게 좋아하는 거 너무 행복한데 우리 딸은 왜 그걸 불행하다고 생각할까? Já prožívám v Pánu, že jsem šťastná. A proč ona prožívá, že je nešťastná? 그래서 그때 제가 깨달은 게 우리 가정에 또 우리 교회 이런 선교사에게 하나님이 간섭하셨던 그 은혜를 자녀들에게 나누지 못한다는 것을 깨달았어요. Právě jsem potom pochopila naše službě, církvi, jako rodině, jak Bůh dává tu milost, co jsme prožili, jsme nescílili s dětma. 그래서 그 다음부터는 딸이랑 교회 다니고 오고 할 때마다 이제 하나님이 주셨던 많은 은혜를 자녀들한테 나누기 시작했습니다. Od té doby, kdy jsme šli do sboru, na zpátky cestě, vždycky jsem sdílela s dětma, jak Bůh nám dával milost, jak Bůh jedná. 그래서 결국은 딸이 대학에 들어가고부터 물질이 좀 열리기 시작했어요. Právě jak dcera šla do univerzity, od té doby už našem rodině ta finance bylo už rozhojňovat. 그러니까 재정에 대한 훈련이 끝나는 것 같은 느낌이었어요. Jako vypadá už ta zkouška, trénování, finance, jako kdyby už ta trénování, kdyby už končilo. 지금 우리 딸도 호주에서 사모가 되어 사모 역할을 담당하고 있습니다. Právě moje dcera teď, ona je Austrálie, její manžel je pastor tam. 오늘 짧게 여러분과 하나님이 재정을 통해서 저를 다루셨던 것을 나누었습니다. Dneska jako takové krátké jsem sdílela s váma, jak Bůh mě trénoval s 여러분도 financí. 작고 큰 이런 일이 당연히 있을 줄로 압니다. Já věřím, že vy máte taky něco podobné věci, jestli malý nebo velký. 우리가 하나님께 바칠 때 바로 하나님이 주신다면 우리가 왜 안 바치겠습니까? Když dáváme Bohu, kdyby Bůh hned nám dával, kdo by nedával? 바쳐도 그 훈련 하나님의 훈련의 때가 돼야 하나님께서 풀어주신 걸 알게 되었어요. Právě já jsem to pochopila. Když dáváme Bohu, Bůh nás trénuje, cvičí nás a přijde čas a uvolňuje. 우리가 진짜 꼭 필요할 때 하나님은 열어주십니다. Ale právě tak to je, když my to potřebujeme, Bůh otvírá a dává. 인내가 필요하지요. Že potřeba vytrvalost. 저는 인내가 너무나 부족한 사람이었기 때문에 Mně chyběla to vytrvalost. 하나님께서 그 재정을 통해서 저를 믿음의 훈련을 시키셨던 겁니다. Právě skrze tyto finance Bůh mě trénoval moje víru. 제가 우리 남편이 사업하다가 주의 종이 됐다고 그럴 때 가장 반대했던 이유는 바로 물질 때문에 반대한 거죠. Právě můj manžel, když jako, že řekl, že už chce sloužit, ne? Vtedy proč jsem byla proti? Kvůli peníze. 주의 종은 돈 버는 직업이 아니잖아요. Právě služebník, který bude sloužit, to není to, ta služba není vydělávána. 그래서 제가 반대했던 거예요. Proto jsem byla proti. 하나님께서 이렇게 역사하실 줄을 몰랐기 때문에 Protože jsem to v té době nevěděla, že 믿음이 없었기 bude 때문에 působit. Protože jsem neměla víru. 그러나 세월이 지나고 보니 진짜 하나님께서 모든 걸 예비하시고 훈련시키시고 때에 따라 공급하셨습니다. Právě uplynul čas, tehdy jsem pochopila, Bůh vždycky měl připravený, právě nás trénoval, vždycky podle čas, přesně čas Bůh to zaopatřil, Bůh dával. 여러분도 이번 재정 강의를 통해서 실천하셔서 꼭 진짜 꼭 필요한 때 하나님의 예비하신 공급을 받기를 간절히 기도합니다. Opravdu přeju vám všem skrze tyto vyučování o finance, abyste aplikovali, potom abyste mohli prožít ve svém životě přesně čas, kdy potřebujete, jak Bůh to zaopatřuje všechno. 모으기만 원했던 저를 이렇게 변화시켜 주신 우리 주님을 찬양합니다. Chválím Boha, která jsem jenom jako uspořila, jsem z toho měla radost, ale Bůh mě změnil. 실공간
Descending of Pesach, 그럼 마지막 약